Co všechno v dnešním díle uvidíte. Já jsem to pobral zatím a jdu nahoru. Oh. Chceš pomoct? Dobrý, zatím dobrý, tady jsou jenom normální pavouci, takže je to dobrý. A něco mě zabíjí. Já jsem tě asi hitnul. A jaká mám pojízen ještě najít ke všem. Au, au, au. Znič ty spawnery. Já jsem skoro mrtvej. Diamond. Vidíš, mi jdi padají ze zhora, že já mám půlku si... půlku. Beru nether warty. Já se dojím. Jsi umřel? Jo. Tyjo, ty jsi spadl až moc, jo, tak jsi jak portuj. Typ Lenny. Tak hora. Nazdar, zdarec lidi, jsem LennyGames.cz a vítám vás u dalšího dílu z Hexitu, je to čtvrtý díl a jsem tu zase s Gorem. Ahoj, ahoj. A v dnešním plánu bude, půjdem do věže. Jo. A ještě jsem našel... Co? Tam v dáli, vidíte. Co jsme tam měli vidět? No to potom. A ještě jsem na minimapě, tady vidíte věž, tak to tež půjdem asi prozkoumat. Tak jo, čili já si asi můžu pustit stopky, dneska máme pátek 22. července, teďka je 12:30 odpoledne, tak stopky běží a já jdu teda za tebou, tak čekej, prosím tě. Takže nejdřív jdeme tady do té věže, jo? Mhm. Tak. Počkej jenom na mě. Kůži beru. Jo. Tak. Já si vezmu tady ty bloky. A jinak nic. Tak jdem nahoru. Jo, a chtělo by to... Tu jsou zase bugle světla. Počkej. Já tady zatím odkopu spawny. Tak. Se můžeš podívat? Jo. Asi nic, odsaď. Počkej no. Není vypnutá zase obtížnost. A, tohle beru. Neměla by být, ne? Počkej, jak já to radši zase zapnu. Počkej. Je normál. Je? Jo. Jak to poznáš? Že spawnujou? Stačí si dát options a tam máš difficulty. Normál. Jo, tak ale to je pro single player. A mi přijde, že je divný, že se ještě nespawnulo nic. Nevím, můžeš se podívat. Tak počkej, ale tak radši čekej. To zapni. Tak čekej, ale. Abychom porazili bose. Dva a ještě lomítko před test. To je divný. Ale uslyším. Už. Takže zase byl peaceful, já nevím proč. Ver, když tak, já jdu zase nahoru. Ty nič, já boju. OK, tak ale už tak potom řekněte, co tam je v těch truhlách. O, a co to je? Počky, lapis. Beanstalk. Co to je? Vezmeš to? Jasně, beru. Já tam hodím blbosti. Já jsem to pobral zatím a jdu nahoru. Oh. Chceš pomoct? Dobrý, zatím dobrý, tady jsou jenom normální pavouci, takže je to dobrý. Ale něco mě zabíjí. Já jsem tě asi hitnul. A jaká mám pojízen ještě najít ke všem. Au, au, au. Znič ty spawnery. Já jsem skoro mrtvej. Diamond. Vidíš, mi jdi padají ze zhora, že já mám půlku si... půlku. Beru nether warty. Já se dojím. Jsi umřel? Jo. Tyjo, ty jsi spadl až moc, jo, tak jsi jak portuj. Typ Lenny. Tak hora. Tak. Ty už jsi tady? Jo. Já už tě nevidím, no. Asi půlk. Tak. Počkáš? Já jdu zatím nahoru to vyčistit. Jau. Ty kráso, hoši.
Ne, mě to popadalo až tam. Máš dolů? Jo. Jedna, dva, tři. Teď mám v tom chaos. Ničit. Dobrý, další pár pro je zabezpečení relativně. Tak já se portnu na tebe. OK. O, čtyři diamanty, můžeš to vzít. Což Baťu, že jíš tak? Hele, ne, a jsme na střeše. Jsme skoro na střeše. To je už střecha nad náma. Počkej, tak já si uklidím věci do Baťušku. Počkej, já se dohýluju, mě zbývají poslední dvě srdíčka. Jo, možná bych se taky mohl uklidit, co? Za kamerou jsem si uklidil tady od toho Baťušku ty věci, co jsme našli, ty knížky a tak. Počkej, maso si nechám a dám tam tohle, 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 tohle. Tak, tak. Je, Baťušek. Tak. Já jsem připravený jít nahoru. Počkej, já se jenom podívám, jestli tam je boss, bo by tam měl být. Jak to, že tu není boss? Zkus zapnout. O, Riverblade. Ty kroso. Zkus zapnout nějakou jinačí. Co? Obtížnost? No, nějakou těžší třeba. Tak teďka je normálně, těžší už jenom hard. Tak jenom zkus dát hard, jestli to není okay, ti. Tak čekej. Ale on by tu měl být. Jechli jsou ty tři, tak teď by měl být hard. Není. Tak to je jedno, tak to pober. No. Co je ten meč? Ten modrý neber. Mám ho vzít? Ne, ne. Proč? Protože to ti ničí server. Aha, tak nic. Jako ostrovy a tak. Jo. Aha, tam je pyramida, jasně. Počkej, já jdu zase za tebou dolů. A tak to můžeš změnit zase na dvojku. Na normal. A to je zajímavé, že to tu není. A to není poprvé, jo. Ani v tom prvním díle jsme to neměli. A ve hradu byl. No ve hradu byl. Když si vzpomenu, že nás v tom hradu zabíjeli. No i tady se normálně spawnují, jestli to je z těch spawnerů, taky tady by jsem. Měl být normálně velký golem. Já už jsem Hexit natáčel a tam normálně jsme to měli, nás, to byl normální server, ne? Jo. Tak nevím. Čekej na mě, ty už jsi dole. Ty, kolik tu má pater. Už jsi to změnil? A já už je normál zase. Jo, dobré. Ne, ne. Aha, už jsem dole. Ale někde. Máme. Ale tam je ta pyramida. Ale ta normální. Počkej, počkej. Já mám 15 FPS, pomoc. Jau, já se nemůžu hejbat. Jsi se zbugl, ne? No. A ještě jsem měl ke všemu 15 FPS. Ne, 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 ne. Jej. Říkám ne, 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 ne. Jdeme dovnitř. OK, tak čekej na mě. Počkej, já se nemůžu hýbat, já tady mám 13 FPS. Tak na mě čekej, prosím tě. To mě docela problém se tady hýbat. Tak. Máš světla? Mám jednu torči. Tak to polož. A já jdu dolů. Já, okay, tak čekej. A nebo ne. Proč? Ne. Ej, to není fér, já chtěl diamanty. Jak to uděláme? Co, jak to teďka uděláme? Protože tady tam to celá překazilo plány. Aha, já už mám díru, tak co mám dělat? Já se těšil, že si stoupnu na ten. Ale jsou tam diamanty, za tou lávou jsou. Za lávou jsou diamanty, takže. Já se tady. To bych asi nepřežil, kdybych to skočil rovnou dolů, co? Ne, nepřežil. Ne, není to. Já nic neníčím, já tady ničím svoje bloky. Mně se to ukázalo, že se mi ničí blok tady. Tak to nevím, to a co bylo, protože já jsem si ničil bloky před sebou. Máš tam diamanty, tak je určitě vytěž. Řekni ještě, kolik jich tam potom je, jo? Tři. Čtyři. Jak to zbývá pět. Jo, tady to mám vzít. Tohle? Co je u té lávy? Jo, to můžeš vidět. Já nevím, jestli z toho něco budeš chtít stavět. A co to je jako za blok, nebo? To je marble cobblestone, to je něco jak... Ale toto, co těžím, toto? No. Tak to je jak cobblestone, ale akorát, že to je bílé. Jo. Tak já ne, tak asi jdeme zase nahoru, ne? Tady nic není. Tak.
Bacha. Au. Kačo, já jdu zase nahoru. Protože jsem si sebral ty bloky nějaký. P. Máš nad sebou blok? Vidím. Ale ne chleba. Tak, ty ať se zase tohleto. Počkej na mě No, jenom. tak se asi vydáme tímto směrem. Počkej. Já tady mám furt někde na co nějaký stupidní bloky, to nejde. Už mám ještě 6 FPS v pohodě, aspoň na těch 25, jak mám zase na celou stupidní bloky, no. Kudy? Vylezem odsud, tak. A jdem tam tu dma. Mumie. A co je tady to zelený? Co? Tohle. To, to je Arsto. aloe vera. Jo. To jsem taky vzal, ale to najdeš všude. Ale tady zastavíš, na který jsme byli, jasně, co jsme přišli. Klapečka, já mám pocit, že jsem tady ještě něco objevil, čekej. Co? Pojď za mnou. Pocit, že tady někde u té pyramidy ještě někde něco bylo, že jsem minulý díl objevil, že jsem... Jo, tamhle to je, už to vidím. Pojď za mnou. Jo, a co tam ta věž, malá? No. Ono tam nic není. Jsem tam Ono se... minulé zkoušel do toho, koukám, že tady něco určitě bylo, to vím. Co je tu? Počkej, kde je ten vchod? Tady nebyl myslím vchod. Je tady vchod. No, já jsem to tam rozkopal. Tu nic Aha. není. Já jsem se ještě tam díval, Sakra. Tak kam chceš jít teďka? ne. Já na věž, na dungeon. A ten je? No, tam kajdu, ne? Jo, aha, za tebou creeper. To mi je jedno. No, neměla by. Počkej. Čekej, čekej, čekej. Dobrý. Už zase jsem dobrý. Ty, co se tady běhá za potvory? Za potvory. Něco bouchlo? Já jsem prostě dostal poison. No Nevím, pavouk nebo něco. tak to je asi těžko. A mám slouhne se ještě. Je! Vě, ta, nedrstá. Kde? Tam. Už to. Jak ona spadne, tak když ji vezmeš zavčasu, tak ona je velká a je lepší. A když ona jakože přestane svítit, tak to. Jo. Je! Co to je? Bohouš. Bohuž. Aligátor. Už není. A něco dropl. Large heart. Co to je? A je to aspoň jedlý? Ne. Tak na co to dropuje? To se něco z toho dělá. OK. Čekaj, já se jenom potřebuji dojíst, protože já jsem dostal ten pojď. Tak, nevím. A třeba v 10. díle bychom se mohli Co? ten dělat. A co? Tinker's Construct mod. A k čemu to slouží? To máš různé nástroje, třeba že těžíš hlinu 3x3 nebo kobel a tak. Jasně, bylo to nějaký pták. Čokobo. Tak, konečně nám zapadá měsíc a bude vycházet slunce, jasně, tam už vychází, takže... Už bys mohl být ten den. Aluminium ore. Sakra, já tam nevylezu. To vylezeš. Jo, to jenom, že po té dojáhnění to vůbec nešlo. Tak, jsme v zimním biomu. Pokud tě dobře vzpomínám, tak zimní biom zrovna rád nemáš. Proč? Ale kolega si říkal, že zimní biom zrovna moc rád. O, hej, to je dobrý strom, tady ten růžový. Pěkný strom. Se musíme dostat Kampelu. na druhou stranu. Proč jsme lezli nahoru? A ty máš tady ten háky, že co já? A už teče. Co jsi říkal, že teče ta voda. A dobře, aspoň teďka mám možnost se dostat za tebou. Paf. Paf.
Bacha. Sorry no, já jsem se potřeboval nějak dostat z té vody. Jsi dobrý. Tak pojď, Marble. Tak, meč do ruky a jdeme. Tak a taky, a kde tam máš tu věž? Za chvíli už tam budem. To je tam na minimapě takový to kolečko v tom lese? Tak je to dřevěné jakoby. A už jsme tady. Počkej, já si chci natočit, O, celkem je, keříky, než tam půjdem, tak vezmem keříky. OK. Tak já ti s nima jdu pomoct. Z toho jídlo a neber to. A to je, myslím, mellowberry. Jo, mellowberry. Tak mám ty keříky sebou vzít, nebo je tady necháme? To vezmem sebou. To si dáme k nám. Jdou třeba na takovýhle keříky udělat nějaký automatický farmy, nebo něco? Co ne, to zas ne. Škoda. Kolik to doplňuje? Půl. A. Ale pořád lepší, že? No, pořád lepší, něco než nic. Hmm. Co to zase je? To je dungeon, ale já se nedívám. Já jsem šel dovnitř. Jo, čekej. Ty jsi šel ven? Ne, já jsem to obcházel dokola. Čekej, já tady jdu za tebou, tyjo. Ale tam je další věž, kobostounová. Já vím, ale my nemáme... Počkej, já se musím podívat do baťušku, jestli nemám uhlí u sebe. Počkej, já myslím, nějaký u sebe mám, tak čekej. Já mám 4, tak chceš ho dát? No, ale potřebujeme světlo, ne? Ty máš to uhlí? Kam zase jsi šel? Já jsem u tebe. Tady. Co to bylo? Tak, jsem venku. Co jsi to udělal? Nic, objevil jsem se venku. Ale ne, choď tam bez světel, to umřeš hned. Tak. Chtělo světlo. Tak já mám 4 uhlí, tak. No ale máš torčku? Nemáš. Ne, tak ale uhlí se dobře přece udělat torče. No ale máš dřevo? Natěžím, ne, tady je spousta. Bo vevnitř dřevo není, víš? No, tady jeho je hodně. Aha, trikapitátor, já jsem to vlastně zaplnil. Takže, tady máš tohle. A tady máš tohle. A tak dělali torčky ty, jo. Mám ještě něco skácet. A tady to si vezmu. O, to jsem dostal šíp, no pěkně. Už nikdy tady na to mám štěstí. O, 16 torčí, budeme muset šetřit. Jdeme. Jo, tak. Dneska to bude zase takový dobrodružný díl. No, to bude. A tady je jako co, tady v té věži? Dungeon prostě. No, okay, tak ale... Dungeon, je tam něco třeba zajímavého? Jo, tam by měl být na konci boss. Na konci jako nahoře nebo na konci dolů? No dole, když to jde dolů. Tak nahoru to vedou taky. Já vás myslím, že to vedou nahoru. Tak. Ech. A vidíš? Jdem na něj. What? A nic. Proč se mi zdá? Že to tu nemá být. Protože to tady třeba být nemá? Ne, to tam má být, jako nemá být. Bacha, creeper. A trošku lepší. Ne. No, tak. Už bouchl. A dobrý, aspoň odhalil orec. Bacha, další. Sorry. V pohodě. Vykáže ta obtížnost? A redstone ten tu. Já bych možná torče. To já hořím. Tam je jeden speciální zombik, a nech. No a tě tady nějaký speciální, který chce, no tak prostě hořím. No však on zapaluje. Aha, to je tenhle šmejt. A proč jsem to zase schytal já? Proč mám zase 3,5 srdíčka? Zapal. A co jsem, nemám to zase taky dobrý meč. No, a já mám obyčejný. No. Portuju, jo? No.
CZ. Když jsme našli to debilní lomítko, tam musí být. Tak. Kde jsem umřel? Je tady. Možná jsem ti něco zebral. Ale za to. Meč určitě. No tak. Ještě lopatku. Lopatku. Meč. Ne? Meč jsem ti házel. Kde? Je tady meč a ještě lopatka mi chybí. Nemám. Jo, dítko nějaký mám. Baťušky taky, dokonce tady mám nějakou opedy, nějakou Wikipedii tady mám. Jo, to je na ty čokoptáky. Jasně, hele další. Odkud to lezo? Ty jsem zase dostal nějaký blindness debilní. No to jsou někteří zombici taci speciální. A něco ti třeba z toho vypadne, mě vypadla sekirka. Klej, hele, co dropnu? O, diamantovou chestplate protection 2. Já mám protection. Počkej, já to tady jdu jenom vytěžit ještě. Ne, bacha, zombík, já ho nevidím. Jo, a já tady mám. Hoši, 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 hoši. No já už ho taky nevidím. Mrtvej. Tak. Co to dropnu? Nevím. Jo, luk, krystal ball, power 1. Co dobrý. Tak můžem... To tady je, já jich slyším. Asi můžem nahoru. Jo, chtěl jsem nějakou turčku, protože já... Taky. Beru si do ruky meč a za chvilku mě odejde helma, spíš by se mi hodila helma. Tady nic. Kudy, kudy, kudy. Počkej, tady něco je, ne? Jo, tady to je. Tady, tady, tady. Aha, odsaď choděj, tak jdeš? O, co to je? Tady něco je. Jasně, tady nic. Zabiju ho. Mrtvej. A něco se tady zabijí někde. No, a on ho pustí. Tak... Já jsem se lekl totiž. Ale to je nějaká páčka. Mám jí zmáčknout? Ne. Tady se zase něco zabíjí někde. Je tam něco? Tam bylo... Pacha pavouk. A dobře, on je tu, stejně on neprojde. Oh, máme problém. Proč? Velký pavouk? Ne, diamantový. No to nic není. A zombík, beru toho diamantovýho. Tak a tvej. Železnej. Bacha, je tam za ním creeper, jo. Bacha, boukne. Mrtvej. O, tady je věcí. A tady nějaký spider jockey, či co to je? Ty máš prostě, a díky. Díky, jsi to vzal, je tady něco? Ne. Ježišmarja, co to je? Skellig. Tam něco svítí. Bacha, skeleton. To já jsem si zahodil meč, on mi sebral meč. No, on ti sebral meč. Umři, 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 kritiko, pojď, kritiko. Takhle. Hele, kalhoty. Ale já už je nepoberu. Projectile protection. Jo. Ty, ale co tady furt zabijí? To jsou oni, jak se spawnují. Dobře, tak ale proč si zabijí. Tak. Pojď tady. A čekej. Nějaký to čas se nemáš, co? Mám, ale nemůžu ji položit. Tak já nic nevidím, takže. A druhá. Se podívej. Jo, ale Bane of Arthropods. Já bych potřeboval helmu, sakra, mě za chvilku odejde, tam mám tak poslední tři zásahy a je pojí. Ok, já si musím schovat věci. Ty se spíš měl dojíst. No a i dojíst, ale nejprv si schovám věci. Já bych teoreticky taky mohl, co? Počkej. Tenhle by ještě teoreticky měl být prázdný? Ne, ten je plný. Ne, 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 bacha, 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 bacha. Za tebou. Tak. Tady,
Počkej, já se potřebuji taky podívat, jestli mám nějaký baťůžek volný. Počkej. Tak, teď konsolidujeme. Nic ten je plný. Co tam má? Ten je prázdný, takže tohle. Vodu tu si nechá, tohle ne. Čekej, prosím tě jenom. Já vždycky, já to na tebe počkám, já jenom pokračuju dál, abych... Ne, počkej, tohle si nechám, tohle tež. Jasně. Jídlo. Vodu do inventáře, akorát mě ta zajímavá kvalita, zmizela ta lopatka, a to je jedno. Tak, dobrý. Bylo tam něco? 10 goldů. Tady je bugly glowstone, takže... Tu já nic nevidím. Ty máš ten glowstone? Mám 3. Sakra. Já nic nevidím. Já vezmu torčku, já to neřeším. OK, protože... To je ještě nějaká chodba potom. Ale tady je druhá, aha, nic, postele tady jsou. Víš se to. A co to je? Tu nic není. Tady jsou postele. Počkej, já přemýšlím, jestli tak mám tady zapnuté. Tady jsou aha. A máš zapnutou tu? Co? Viditelnost. Jako myslíš brightness? No. No to mám, naplno. A i tak tady nic nevidím. Počkej. Trošku to pomohlo. Třebuji nějaký? Jdem nahoru. Pacha, zombík. Tam jde na tebe. To mi nevadí, zombík neubírá tak hodně. Jehle, já nevidím. To máš až takovou tmu? Jo. Tak to já jsem si teďkom dal a vidím. Jo, tak buď rád. Au. Tady něco je, tady jsou nějaký schody, počkej, tady je nějaký obraz. No ale mě tu zabijí. A já nevím ani kde jsi. Tam dál, jak jsi vlezl po těch schodech dolů. Po schodech dolů, hele, tady je truhla, jo, to je prázdná. Ne, jak jsi, portni se. Ty jsi byl vedle v té místnosti. Jo, tady je, tak počkej, toho vidím. Kvej. A nevidím skeletona. Nejlepší by bylo, kdybychom našli uhlí. Jako to teďka trošku vidím, jak se tebe čouhají ty bílý šípy, takže jako to vidím, ale... To je všechno. Bacha. Jde. Jo, toho vidím. Co to je tady to? Skeleton. Ne. Tak tady tam je pavouk. Sorry. Pohodě. Bacha, creeper. Já prostě nic nevidím ten. Já umřu. No já tu mám taky. Portuju. No se portni. Víš, že jsem to umřel? No tam, kde tam? Tyle. No tam, jak máš ty dveře, ne? Myslíš, že tady vidím nějaký dveře? Můžeš, že jsem ještě dostal brightness na to. No, teď jsem to dostal tež. Portu, kdybys ty umřel. Ale tady bych mohl zabít ještě. Dobrý, teď jsem jednou zabil rukou. Tak, tam. Já se tady portnu, prosím tě, najdi mě to. Však ty jsi... Tady. Co? Tady. No, myslíš, že jsem tady to viděl? Tak tu máš nějaký divný monitor tím pádem. Park monitor, boty mě odešly. Já mě všechno odešlo. Ne, dobrý, mám boty. Ach jo. Tak. Ten meč, kde mám? Kde jsi zase? Pokračuju, ne? Jo, a myslíš, že vím kudy? Počkej, tak. Tady. No, Enderman. Jedna z mála věcí, kterou tady vidím.
Tady nic. Mě teďka napadlo, kde ty máš položený ten počítač? Kdo já? No? Kousek okna. No, já tady mám okno za sebou, že to možná bude tím, že nic nevidí. Ty vole, tady... Ale já mám na okně ten závěs. To je nějaká voda dokonce. No, parkour. No tak to je skáč. Ty vole, já jsem zase ve vodě. What? A já si můžu domýšlet, jak to tady jenom vypadá. Ještě, že aspoň to tvoje video je trošku aspoň nějaký světlejší. Kde to zase jsem? Tam, kde jsi byl. Ty vole, proč já tady mám hostnuto a tady stejně, no aby aspoň tebe vidím. A počkej, už tady možná vidím něco, tak, tady jsou bloky. Tady je blok, tamhle je vzadu blok. To ne. Hej, ty krása. Je dlouho se kým nemá ten počítač, jeho vlastně nemá už od ledna, čiže já si od ledna měsíc. Od ledna jsem prostě parkour nehrál, teď jsem někde pod vodou a nemůžu se od ní dostat. A dobrý, tady jsou nějaký schody, ty jakž takž vidím. Počkej, kde jsou ty boky? Máme. Ty já to přeskoču. A je to zase sem. Ve vodě. Co zase tohleto? Ne, prostě. Tohle se nedá. No já už tady jsem. Jo, tak můžu se to deportnout. Ještě ne. Můžu? Už. Počkej, já tam musím nějak vyšplhat. No. Ještě, že mám ten hůl. Creeper má poslední čtyři. Pavouka vidím. Se dostali tu za bloky tady tou prostřed. Uvažuji si, že ty točky nečítnu teďka. No tak jestli nevidíš, tak můžeš. Divákům to nebude vadit, protože aspoň uvidí. Jasně. Už natačíme půl hodiny. Je to zase nepíše. Už natačíme půl hodiny. Porč, pojď. Nenecháme to Ty na... kráso 111, si děláte srandu. Ha! Budíš světlo. Tak, kde byl Nechci. ten parkour, já se na něj chci jak vypadá. Tam. A nechceš to? Pokračovat v dalším? Díle? Tak já nevím, tak... Jako můžem. Kaš? Tak pojď, Já si ukončíme to. Počkej, já si ještě osvítit tady. Mě fakt zajímá, jak ten parkour. Jaký jednoduchý parkour, to si děláš srandu. A je tak, to chci proskákat znovu, počkej ještě jednou, to asi proskáču ten parkour teďka. Už to vidím. Je to nedá. Pojď. Tak. Tamhle, na schod. Blok. A bez pádu. Tam končíme to. Jasně. Tak, tady třeba. No. Takže tady, pro tento díl by to bylo všecko. Zbytek prozkoumáme v dalším díle a jeho kanál můžete mít v popisku videa. Dejte like, odběr, koment a Asi někdy příště. čau. Čau, čau.